costo que lá, 3 dias de costo que há na mão. E havia querer, muita verdade. E que prema a mim, e o melhor. E que há em tu salas, sarle. Assim, a vida é o estreito, de uma maneira do processo.
Pán a Spasitel, neboť On žije a kráľuje na věky věku. Křestní jméno je jak? Vanessa. A ještě měla jedno? Lenka. A v jakém pořadí? Prvně Lenka, pak Vanessa, nebo obráceně? Jméno má Vanessa.
Y tú acá
noći i srcem žete gdje duše vidje vam tam uje žetki. Ja odkazam, a ja je vukuje i joj skoču se zbog. Ula u bazu stanje u vas i sad ću da ridi da zljubovali bez Boga kudi ja poslednji i vita posljedna i punjenje za vas, a mi ću začina i vjaka za vaš vas žetko ma svoj čas. Ula u bazu stanje u vas i sad ću da ridi da zljubovali a z Boha podija, poslední i vita posledná. I kunění za vás, a vičo začíná, i vďaka za váš čas, všetko má svoj čas.
diskusie. Posaďte se, posaďte se. Uklidněte se. Uklidněte se, jo. A vypravněte se. Stravenky mějte nachystený, jo. Stravenky, hlavně stravenky. Tak já jako kmotr, kmotra, my jsme začali s tím. Vybereme tyto malé nějaký příspěvek. Na pamperský a na sunary, jo. A takový záležitosti, jo. A i kdyby na nějaký řízky nebo něco, tak to je už jedno. Jo, ale bereme všecko, jestli máte stravenky, můžete dát stravenky. Jo, takže já jako kmotr, kmotra, přispějeme první a pak se to může postupně. Postupně zvětšovat, jo? Jo? A neberte ohledy na tady toto, nebo můžeme si jít ven a tam si povykládáme. Takže kmotr s kmotrou, s manželkou jako, přispívá časko? 2 000 A 500 dává muzikantům. Děkuji moc pěkně. Nestýte se, kurvi. No tak jsme rodina, ne? Bracha jako švagr. Taky kirve. Branta. Branta, branta, bracha. Pozdrav, vole. No, tak ty jsi živnostník. 1, 2, 3, 4, 6. Moment. Tak, 7. 7. 7. 7 tisíc. Moment. 7. Počkej. 7. Pauzu. Ano. 200 muzikantů. 7200. Ďakujeme. Taký kmotra, že? Taký kmotra. Božena kmotra, ano. Takže přispívá sestřenice Tomášova přispívá 3000. Ďakujeme. Děkujeme. Ať to nezdržujeme, protože už jde můj švagr, tak to bude těžký podnikatel, ano. To je těžký podnikatel. Jo, to je švagr můj, my sestry. Ježišmarja, ten má peněz, tak to. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7. 7 tisíc! Tak to je jeho dcera zase, to je naše neteř. Neteř 2000. Sama. Děkujeme. Tak tady už je velká slyšná, to je od podnikatela, od mýho bratrance, žena. 7. 2, 4, 6, 8, 7. 200 muzikantů. 7200. Saša. 3200. Muzikantům 200. 3200. Jmenovitě. Zuzka, švagr, teda sestřenice, 3000. Sama! Ne. Manželem.
3000 její dcera od Saši dcera, Saši dcera 3000 od Zuzky dcera Kalmana 2000 mladý bezdětný ještě, tak tady je moje švagrová, jako bývalá sestra, tady brachy, 4000. A tady postupuje Lazar, jakože Gypsy Lazar, jo. Kapela Gypsy Lazar. Kapela Gypsy Lazar, ano, a přispívá 3000. Se ženou. No, tak to si nás překvapil, pane Lazare, protože ještě půjdete si zahrát. Jo, tak děkujeme vám. Tak, teďkom dám. Neteš? Neteš? Ne. Neteš? Ředitelka. A tady je další podnik, od podnikatele manželka 3000. Sami podnikatele tady máme, takže bude to dobré. To je dobře, že máme tady sami podnikatele. Natálka od Ryši, od mýho bráchy i od mýho synovce 3000. Ano, od mýho bráchy. Vnuk? Vnuk je teda můj synovec? Synovec. Dva. Švagrová žena teda 4000. I od Imry, Imra, rodina 4000. Bratislavská 60. 3000. Ona má večerku. Má večerku tam s Japonkou na pol. A její syn. 2000. Synovec Juli. 3000. Děkujeme. Další synovec, podnikatel taky, velkýho razu. 2, 4. 4000. Rodina. 3000. Od Boženy sestřenica. 3000.
Zdenička s Kamilem. 4000. Johan, tata Zdeničky. Pavel. 2, 4, 6. 6000. Děkujeme. Ano, Nikola, ty sousedka, ale jako ty jak kdyby rodina, to je rodina. 4000. Děkujeme. Šárka. Taky rodina. 3000. Poděkování, ať poděkujem každému já vám teda za sebe. Za... Budeme teďka hrát. My byste taky chtěli poděkovat. Za dnešní pozvání jsme kapela Gypsy Čokovci. Děkujeme moc pěkně a doufám, že se pobavíme až do rána. Já vám děkuji moc pěkně. Thank you.
nado mnou, stojíš predo mnou, cítim voňu tvou, hudbou jedinou, vidím túžbu snou, chcem byť jedinou, sveta zastaví, prežije, príde len na zlo. To, čo si začala, ty si ma dostala, jediná cesta, ktorou kráča s tebou chce. To, čo si začala, tým si ma dostala, jediná cesta, ktorou kráča s tebou chce. Thank you.
dano.